my farm around 1982. Pulling up some corn and a little carrot too. Little by little, and I'm going to be high. But if I can make something, something really high. Big white rocks inside, so I took a little sample of my crazy brother Joe. Spit it up and pick his heels, working that song. But I fell over! Falling from the flying plane. I'm losing the north of my dangerous saint. Because I like cocaine, falling like a born man. I want to say to you, good father, do modrého rohu přichází jeho soupeř. Atom Fighters, Zdeněk Skořepa! Zdeněk Skořepa z modrého rohu proti Marcelovi Oravcovi z rohu červeného. Zápas na tři kola po dvou minutách podle pravidel K1. Oba dva borci mají těžkou váhu. Tenhle souboj, tenhle zápas budete moct sledovat díky obchodu z nohy. Tak pojďme na to! Zápas začíná! Fight!
postavení kole za náma. Na červené straně bojuje Marcel Oravec. Zástupce Millennium Jim Klatovi, klatovský motorkář, devátý v profesionálním zápase, který bude 38 let, měří 189 cm. Tenhle ten klatovský motorkář má ve svém rohu bývalého zápasníka, bývalého skvělého zápasníka Václava Tomana, který mu teď uděluje instrukce do dalších dvou kol, které začnou už za pár vteřin. Koučové, ven z ringu, prosím, budeme pokračovat. Druhé kolo! Cenu pro vítěze tohoto zápasu, kterým je zápasník Millennium Jim Klatovi, v červeném rohu Marcel Oravec! Ale ještě jednou vás poprosím o aplaus i pro Zdenka Skořepu, chodí z Ringlo za svým realizačním týmem, takže ještě jednou potlesk pro Marcela Oravce!
tvrdém úderu. I do osmě stihla v ruce nahoru se s vámi loučí Zdeněk Skořepa. Zdeňku, díky moc. No a my už za pár chvil budeme pokračovat ve dní rváčů.